praktický výtvarník, sochař a grafik Marek Lacman žije a působí převážně v Quebecu. Na zámek do Uherského Ostrohu přijel představit svou výstavu Ostroh můj a mých předků. Malíř se tak prostřednictvím svých obrazů navrací do historie rodiny Lacmanovy a zachycuje realistickou podobu dobových fotografií způsobem sobě jedinečným. To jsou dobové fotografie, které já jsem zrekonstruoval, a protože fotografie se nemají kopírovat, tak já jsem z nich udělal obrazy. Tím způsobem, jako se dělo v televizi, že někteří lidé zastupují jiné a jsou to vlastně herci, takže já jsem si vzal jiné lidi a portrétoval jsem je a dosadil jsem je do těch fotografií. K vidění jsou v zámecké galerii i digitálně manipulované kresby brněnského folklorního souboru Májek, které jsou dokreslovanými zvětšeninami náčrtků pořízených na festivalu v Polsku. Svou lásku k umění spojil i s tou životní prostřednictvím ilustrací k básním Aleny Dobrovolné, se kterou se malíř po letech spojil na Facebooku. Tisky a kresby a s dotiskovaným textem. Takže my jsme vlastně společně vydali v loni její první sbírku. No a ty obrázky samostatně vidíte na stěně, ale ta knížka je taky na prodej, takže můžete si je prolistovat jako básnickou sbírku. Marek Lacman sice žije v kanadském Quebecu, ale jeho prarodiče žili v Ostrohu. Odtud plynou jeho vzpomínky na dětství stráveném na Slovácku. Pan Lacman byl z rodu, kteří měli velkou tuškárnu, významnou tuškárna Lacmanů. A paní Lacmanová zase pocházela z dnešní měšťanské hospůdky vedle restaurace Morava. A oni měli zase pekárnu. Výstava je součástí oslav 740. výročí první písemné zmínky o založení města Uherský Ostroh. Navštívit ji můžete až do 26. dubna.